Dobrý den, vítejte u dalšího dílu v pátečních fakapů našeho pravidelného pátečního speciálu o nejlepších debaklech, botách, minelách, průserech a propadácích uplynulého týdne. Takže pojďme na to. Fakap číslo jedna. Na bulze padaly jabka. Akcie firmy Apple neměly dobrý týden. Nejslavnější investor světa Warren Buffett, který je zároveň nejbohatším investorem světa, a to se u investorů dost cení. Prostě tenhle Warren Buffett způsobil, že akcie firmy Apple neměly dobrý týden. Warrenu Buffettovi se přezdívá věštec z Omahy. Protože umí skvěle předpovídat, kam půjde trh. Což má za následek, že trh chodí často tam, kam mu Warren Buffett řekne. Takže když řekne, já už nechci tolik akcí Apple, protože mně, Warrenovi, věšcovi z Omahy, připadá, že akcie Apple už nemají takovou hodnotu, tak se v turánu stane kouzlo a akcie Apple najednou skutečně nemají takovou hodnotu. Akcie společnosti Apple padají po té, co upadly v nemilost u Warrena Buffetta. Ano, akcie Apple ztratili kvůli Buffettovi skoro 6% hodnoty. Když to půjde takhle dál, firma bude muset upravit svoje logo. Stejně je to úžasný. Warrenu Buffettovi bude tenhle měsíc 94 let a svět pořád tolik věří jeho věžbám, že když starý Warren prodá hromadu akcí Apple, tak nezačnou padat jenom akcie Apple, ale celý trh. Buffett prodává Apple. Trhy klesají. Obavy z se sílí na Wall Čím se dostáváme k fakapu číslo dva? Důchod způsobil paniku na trhu. Počkat, jasně, slyším vás, máte pravdu, Warren Buffett není důchodce na vzdory věku, není to důchodce. Zkusíme to ještě jednou, jinak a lépe. Fakap číslo 2. Stařec způsobil paniku na trhu. A hned to zní líp, že jo? Jasně, slyším vás, máte pravdu. Ten pád akciových trhů nespůsobil jen Warren Buffett, neboli, jak říká podtitulek aktuální analýze na serveru Check Crunch. Za aktuální propad finančních trhů nemůže jedna událost. Může za to zpomalování americké ekonomiky neúplně oslněvé výsledky velkých technologických firm, chyba americké centrální banky, která prý moc pomalu snižovala sazby a taky Warren Buffett. Jedno z investičních pravidel Warren Feta podle letošního žebříčku amerického Forbesu, šestého nejbohatšího muže na světě, je nakupovat levně a prodávat draze. Že to nikoho jiného nenapadlo. To je hned poznat, že to je revoluční myšlenka. Budu nad tím po večerech dumat. A když už jsme u revolučních myšlenek, o jedné takové je i fuck up číslo tři. Ale ten jenom na hero, hero. Mějte se hezky a dávajte na sebe pozor.